Tak už se nám toto tady začíná pěkně rozrůstat. Už tady přijeli Trnovi. Honza Štolc 100 s Míšou a s Petrou a Bája s Karlem. Pestrky zatím a Tina Pej přijede se smutnýma. Tak tady ukážem. Čau Honza. Ahoj Míša. Kam ti to mám hodit? Nebo si to... Jo, to potrávně to je. Pojede. A ona bude... Jo. Tak co Honza, jak ti to tady zatím jde? Zatím nevím, teď jsem začal. Jo. Teď jsem začal. Hele, já ti něco povím, já z těch řechnerů taky znám jenom jedinou osobu. Se povídá Zdeníčka. Se na to vás. Mám Míšo ten, no. Tamhle máme Pindu. Pindu. Pindu, ale nás něco chce. Pojď do vzniku. Já tam nevlezu, prosím tě. Bojí se. Co pak potřebuješ? Ne, nebojím se. Potřebuji, abys se tam podíval. Hledám takovou jo. Tyč na šrubování.